Ahoj, vítejte pod víkem. Ahoj, dneska si rozbalíme dětskou hru. Tučňáci. Za kterou stojí Blue Orange. A na český trh ji přináší vydavatelství Blackfire. Jedna za dětskou a v něčovou hru. Která je určená pro 2 až 4 hráče s doporučeným věkem 4+. A jedna herní partie by nám měla zabrat nějakých 15 minutek. V každém tahu hráč hodí kostkama, které mu určí barvy. No a následně na něm bude, aby našel správné barvy vajíček, které budou právě schované pod jednotlivými tučňáky. No a prvnímu hráči, kterému se podaří takto nazbírat, získat 6 tučňáků, aniž by mu je během toho soupeři rozebrali, stane se vítězem. Nebudem zdržovat a mrkneme se na to, co se skrývá pod víkem. Tak já. Nejprve tu na nás koukají tady zase odvlhčovací pytlíky, což naznačuje, že tam bude spousta dřeva a tady ty pytlíky právě zabraňují tomu, aby nějak nasáli vlhkost. Pod pytlíky pak máme pravidla. Takhle tak jeden list. Dokonce z každé strany jiný jazyk, takže slovenština, čeština, takže celá pravidla jsou takhle tak jen dvě stránečky tady té brožurky. Takže vidíme, že snadné, krátké, prostě dětská hra od 4 let. No a mrkneme se tady na ty tajné balíčky. Tak, vybrali jsme zrovna náhodou balíček, který obsahuje takhle tak dvě kostky. To jsou právě kostky, kterými budeme v průběhu svého tahu házet, hodíme a dostaneme tak dvě barvy, které budeme mít za úkol najít právě pod tučňáky na barevných vajíčcích. No a druhá věc v balíčku, tak tam byl takovýhle tučňáček, který má v sobě jedno barevné vajíčko. No a máme tu další dva tučňáky. No a každý z nich má v sobě pěkně schované jedno vajíčko, takže máme tu teďka dvě červené. Od každé barvy tu budou právě vždycky dvě barvy a těchto tučňáků by tu dohromady mělo být 12. Tak, další dvojice tučňáků. Tentokrát s těmahle růžovo-fialovýma vajíčkama. Tak, další dva tučňáci tentokrát mají žlutá vajíčka. Dvojice zelených vajíček. Modrá vajíčka. No a ještě se mrkneme tady na toho posledního, který na nás koukal. Přímo z krabice přes okýnko. A to je právě druhý oranžový.
No a pak tu máme ještě takhle balíček, které máme zase dřevěné, takové desky. No a na těch deskách jsou jednotlivé kry, ledové kry. S počítadlem 1 až 6. No a to budou kry právě pro každého hráče 1. A vždycky, když právě hráč ukořistí nějakého tučňáka tím způsobem, že najde správnou barvu vajíčka, no tak si ho postaví na tu svoji kru. No a první hráč, kterému se právě podaří takhle tak nazbírat všech 6 tučňáků, tudíž zaplnit celou kru, tak vyhraje, ale musíme dávat pozor, protože i z té naší kry nám soupeři můžou tučňáky odebírat tím, že zase najdou to barevné vajíčko pod nimi. No a to už je vše, co se nám skrývá ve hře Tučňáci. My se s vámi tímto loučíme, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem, někdy příště u dalšího videa. Ahoj! Ahoj!